Víte, křesťanství to není jenom způsob, jak žít. Ale křesťanství to je také způsob, jak umírat. Jak umřít. A to proto, že křesťan vidí až za smrt. Vidí dál. A to mi připomíná Pavlu v poslední dopis, který napsal k Timotovi. Ve druhé Timotovi 4.6 je napsáno a dále potom je napsáno Já už totiž začínám být obětován. Přišel čas mého odchodu. Bojoval jsem dobrý boj, svůj běh jsem dokončil, víru jsem zachoval. Teď na mě čeká koruna spravedlnosti, kterou mi v onen den udělí pán, ten spravedlivý soudce. A nejen mě, ale všem těm, kdo s láskou vyhlížejí jeho příchod. I Ježíš sám pohrdnul smrtí pro radost, která byla před ním. On říká, podívej se na věc té správné perspektivy, Podívej se za vězení, podívej se za to mučednictví, podívej se za tu smrt a upni své oči na korunu slávy, na korunu života. Nakonec říká dvě velice důležité věci. Ta první je ze strany povzbuzení, nebo je to povzbuzení, a ta druhá je ze strany varování. A říká, že ten, kdo zvítězí, získá korunu života. A druhá věc, kterou říká, Že kdo zvítězí, tomu druhá smrt neublíží. A víte, je něco ještě mnohem horšího než smrt. A to je druhá smrt. To je ta skutečná smrt. Ježíš sám řekl svým učedníkům: nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo. Ale víte, promiňte, ale více nemohou učinit. Ale bojte se toho, který může tělo i duši uvrhnout do pekelného ohně. To je druhá smrt. Ten, kdo zvítězí, nejen získá korunu slávy, ale může si být jist, že mu druhá smrt neublíží. Osten smrti je hřích, ale skutečným problémem je, že po smrti budeme platit za naše hříchy, pokud nedovolíme Kristu, aby nás našich hříchů omyl. A všimněte si, že je tam řečeno ten, kdo zvítězí. To pro tebe nedokáže udělat žádná církev anebo rodiče. Každý člověk musí zvítězit sám za sebe. A tak bychom mohli teď chvíli mluvit o tom, jak to dopadlo. Reagovala smyrna na tento dopis? Ano, a. Musím vám říct něco o Polikarpovi, biskupovi ze Smirny. Byl to člověk, který znal apoštola Jana od dětství. Polikarp žil až do druhého století a stal se vedoucím tohoto sboru ve Smirně. Ale pak byl zrazen a církev se tolik trápila, aby ho nestratila, že ho schovávali na vesnici. A, ale jeden ze sborů, kterému se nelíbila Polikarpová služba, tak ho zradil zradili, kde se skrývá a římané tehdy přišli a zatkli ho. Ale Polikarp jim nejprve těm lidem, těm římanům, kteří přišli, tak jim uvařil jídlo. Říká, že jsem si jíst, že jste hladoví a máte žízeň. A tak jim uvařil nejprve jídlo a dal jim jíst a pak řekl, prosím, dejte mi dvě hodiny, abych se připravil. A během těchto dvou hodin se modlil a připravil svou duši. A byl připraven jít před toho prokonzula. A ten prokonzul chtěl, aby přísahal, že bude lojální císaři a zapře Ježíše. A říká, propustím tě na svobodu, jen když budeš přísahat. A Polikar by jim řekl tu slavnou větu, která je známá. Říká, 86 let mu sloužím a nikdy mi nijak neublížil. Jak by ho tehdy mohl zapřít a rouhat se svému králi a spasiteli. Později řekl tomu prokonzulovi, vy jste mi vyhrožovali ohněm, který hoří hodinu, ale nezajímáte se o oheň přicházejícího soudu a věčného trestu pro bezbožné. A proto ho tehdy odsoudili k upálení na hranici a tehdy byla sobota a židé ve Smyrně nosili dříví na hranici, což pro ně bylo porušení Možíšova zákona. Tak nenáviděli tohoto muže, ta, sit, ta satanová synagoga ho tak nenáviděla, že dokonce porušili Možišův zákon a nosili dřevo na hranici, aby polikarb mohl být upálen. A bylo takovým zvykem, že toho odsouzeného nejprve přibili ke kůlu na té hranici, ale on jim řekl, že neuteče že ať to nedělají, že jim neuteče. A pak zapálili ten oheň, ale oheň nechtěl hořet. A z kouře se udělala klenba nad tím místem, kde byl Polikarp. A tak nakonec pro konzul ho nechal probodnout jedním vojákem dýkou a tak zemřel Polikarp, biskup ze Smirny. A nový zákon říká, že Kdokoliv bude žít zbožně, bude trpět pro následování. To město má dneska asi 2 miliony obyvatel a v roce 1922 byly vypáleny všechny řecké domy a řekové museli utéct. Ale církev je zde pořád. Scházejí se u přístavu v malém domě ve sklepě jednoho z domů a trpí pro svou víru. Ten sbor ve Smirně má ten stále ten stejný příběh, a ten dopis je pro ně stále stejně aktuální, jako byl tehdy. Samozřejmě, že jsou tam i ortodoxní sbory v, v těch místech, ale a, a tento dopis do Smirny k ním mluví pořád stejným způsobem, tak jako k tomu prvnímu sboru, ke kterému psal Ježíš Kristus. Takže tolik jsem vám chtěl říct o tomto zboru. Věřím, že je to pro nás veliké ponaučení, abychom byli věrní Bohu a abychom především, abychom se dívali na věci způsobem tak, jak je vidí Ježíš. A také v tom, abychom náš zrak upřeli na Krista a viděli ho z té správné perspektivy. Víte, Ježíš už dneska není miminko v kolébce, nebo v jesličkách. Ježíš už dneska není ani 33 letý mladý muž, sympatický a příjemný, ale je to pán pánů, král králu. Amen.